Dobrý večer. Já se vás teďka musím zeptat, prosím vás, kdo z vás je tady hrdej na svoji zem? Dobrý, 10 lidí. To je o 10 víc, než jsem čekal. Jako jasně ty ostatní samozřejmě ví, že Češi jsou tak hrdej národ, že jsou i hrdý zvednout ruku, že jo? Ale já třeba hrdej na svoji zem fakt jsem. Mám spoustu důvodů, jo. Namátkou třeba. Jako dobrý, jasně, ten hokej, jo. Občas to tam spadne v prodloužení, že jo. Jo, Jágr taky ještě někde jezdí, jo. Sáblík taky nebruslí špatně, dobrý. Máme světoznámýho prezidenta, že jo? Vaří se v téhle zemi dobrý světoznámý pivo. Heineken, že? A samozřejmě vyrábíme kvalitní německý auta. Ale já mám ještě o jeden důvod navíc, proč být hrdý na svůj zem. A to je František Klimeš. Vícemistr světa v onanii. Ne, se moc nechechtejte, jo, to skutečně existuje. Každý rok se někde na světě, na nějakým hodně šouslým místě, většinou v Japonsku, koná mistrovství světa v onanii, jo. To má jako nějaký charitativní projekt, který má jako zbořit pro mě dost nepochopitelný tabu onanie, jo. Vyberou se nějaký lové, ty se utratí, jasný. Mimochodem teda zpráva pro všechny z vás, kteří třeba děláte v neziskovce, že i v neziskovce můžete mít slušný hoňky, jo. Ale vy si myslíte, že si z vás dělám prdel, jo? Ale já jsem schválně sebou vzal článek o tom mistrovi světa, jo? Který vlastně toho našeho nešťastného Františka vlastně jedinej předhonil, jo. Bacha. Mistr světa v onanii zlomil rekord 9 hodin, jo, ono stojí na výdrž. Tak bacha, jo. Svůj v uvozovkách sport bere velmi vážně. Denně trénuji, říká. Třeba kdo nehře. Masturbace je první, čemu se po probuzení věnuji. Rekordman se pyšní soškou za vítězství ve světovém šampionátu. Není osamělý, má přítelkyni. Ona má menší sexuální potřebu než já a nechce to se mnou dělat jen proto, aby mě uspokojila. Vysvětluje rekordman. A teď bacha, teď mluví ona, jo. Já mám jiné hobby, šiju šaty. Ale někdy mu pomáhám třeba tím, že mu stopuji čas, dodává slečna. Článek ještě bohužel nekončí, bude mluvit matka, jo. Jeho matka ho překvapivě podporuje. Konečně něco dokázal, jsem na něj hrdá, říká. Jo, si moc nesměj, co jsi dokázal ty, jako, je na tebe tvoje matka hrdá? Mě to, jako, to jsou články, které mě vždycky donutí jako, fakt přemýšlet, jo, a to mě, jako, donutí málo co, jo. Já jsem začal přemýšlet, tyjo, co, kdyby to, jako, nebyl nějaký sport v uvozovkách, ale fakt normální sport. Klasický sport, jo. Hele, co nějaký mistr světa, holky, nestačil by vám takový mistr republiky. Představte si, že normálně po prvním rande přijdete do pokojíčku ke klukovi svých snů a tam všude ty diplomy, plakáty, prostě, sošky, medaile, tamhle prostě druhý místo z Beskidský klády, tamhle čestný uznání v boji o liberecký pohárek, domažlická bedla, brkobraní ve Vizovicích. Jo. Neříkejte mě, že by to na vás trošku jako nezapůsobilo. Jo. Podle mě, tohle je sport, který má všechny předpoklady se masově rozšířit, jo. Klasika, že jo. Trénovat se dá denně, to víme, že? Kdekoliv a kdekoliv v podstatě. Většina borců tady asi potvrdí, že k tomu nepotřebujete žádný extra vybavení. A ruku na srdce, nebo kam, jo. V podstatě jsme každý měli v životě období, kdy jsme se tomu věnovali vrcholově, že jo.
Ne, to je prostě jako, to je nachystaný, jo. To by prostě, normálně by se to zapsalo do toho českého, do té české unie, prostě sportu, že jo, mělo by to svoje oddíly, soutěže, systém, jako soutěží, že jo. To by byly taky výborný rozhovory v té hospodě potom. Ty vole, za co ty teďka vlastně honíš? A nic, teďka na to seru, jenom okres za hlavu. Mělo by to svůj svaz, jo, a samozřejmě funkcionáře, že jo. Který by jako v každém pořádným velkým sportu byli sami čuráci. Ale ne, tam je všechno nachystané, jo. Vlastně se tam nemusí vůbec nic vymýšlet, jako třeba disciplíny, jo. To se prostě vezme z těch ostatních sportů, že jo. Třeba z gymnastiky. Sportovní, moderní, ona nie. Klasika, že jo. Nebo i z těch silných, kde jsme byli klasicky silní, že jo. Atletika. Tam jsme, že jo, tam jsme vždycky měli královskou disciplínu. 10 hon. Jo, nebo pro náročnější třeba, jako co si to chcou fakt vychutnat, tak třeba hon kladivem, jo. Teď tě napadlo pro fajnšmekry hon oštěpem klidně, že jo. Nebo štafeta, klidně smíšená holky, o co jde, že jo. Cyklistiky klidně časovka, jo. Dokonce se tam ani nemusí vymýšlet ty pravidla, jo. To je zase nachystaný z toho našeho národního sportu, z hokeje, jo. Postavení mimo hru. Prodloužení. Vysoká hůlka. A samozřejmě zakázané uvolnění, jo. To by teda asi prohrávalo, to je jasný, jo. Co je výborný, takže vlastně by se vůbec, jako, to by pokrývali jako veškerý média, to by nebyly žádný prasárny, tam by vycházeli v těch sportovních rubrikách pořád ty stejně dementní titulky, jako tam vycházejí teďka u toho fotbalu nebo hokeje, jo. Klasicky, jo. Češi se postavili Němcům. Vydřená výhra hodně bolela. Jo, nebo Procházková ladí formu na vrchol sezóny. Jo, nebo něco zase z těch mezinárodních klání, tak třeba Američanky přijeli na šampionát s celým realizačním týmem. Češky si tradičně všechno dělají sami. To by normálně bylo i na tom ČT Sport, jo? To by se nic jako nedělo, to by nebylo žádný tabu, jo? To by bylo pořád stejný. Zase by tam o těch přestávkách seděli ty profesionální chytráčci, vyhořeli trenéři a zase by tam chytračili, jo. Neměli by teda k dispozici elektronickou tušku. Ale samozřejmě elektronický péro, že jo? A zase by tam měli nachystanou nějakou zajímavou situaci, jo? Tak já jsem si to tady připravil, jako v mezičase. Mladej Vávra dneska ukázal, že je jasný talent, jo? To je... Tam je vidět rukopis jeho otce, který se mu od malička věnuje. Ale bohužel dneska se ukázalo a tady a všude tady je to hezky vidět, jo? Že bohužel to dneska na mladýho Vávru byla přece jenom příliš velká kláda. Trochu to uspěchal a ta výhra mu dneska doslova protekla mezi prsty. Samozřejmě na místě by zase byli ti reportéři nadšení, jo, v těch halách. A to by byl pořádný sport, tomu by se stavili kurva haly, jo. Tam by stál zase ten reportér, který by si odchytil toho borce, co jde do té šatny, chce se vysprchovat, ale nemůže, víš, že zase bude smrdět další třetinu, že jo. Jde tam, jo, a on si ho odchytí a tak děkujeme, že jste si na nás udělal čas, bych vám chtěl poděkovat za úžasný divácký zážitek, my tady diváci v hale i diváci u televizních obrazů jsme to strašně užili, ale nemůžu se nezeptat, všichni bychom to rádi viděli, prosím vás, co se vám celou dobu honilo hlavou? A samozřejmě, protože by to byl pořádný velký sport, tak by ty odpovědi těch sportovců byly stejně chytrý a hluboký jako u těch ostatních sportů. No tak určitě. Dneska to bylo celou dobu nahoru dolů a... Ale nakonec se ukázalo, že jsme to chtěli víc než soupeř a... A diváci šli do toho ve finále s náma, takže... Dneska maximální uspokojenost.
Takže já doufám, že nástup tohohle nového sportu nepropásneme, že zase v něčem budem velmoc a že na to, kurňa, budem hrdý. Díky moc.